Posloucháte dopolední radiožurnál, mým hostem je dneska herec pan Vladimír Javorský. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobré předpolední. Českého lva i cenu české filmové kritiky jste dostal za Poupata. Vy jste tehdy v přímém přenosu České televize z pódia vyzval k hledání krásy. Já si na to docela dobře pamatuju. Jak vám to jde? Mně to jde, já nevím, já mám pocit, že mě to jde dobře. Jako v podstatě, že nejdůležitější se na to vzpomenout, a pak už to jde samo. Kdy jste naposledy viděl nějaký záblesk krásy a jak vypadal? Ježkovi zraky, no dneska ráno jsem tak viděl záblesk krásy. No. Slyšel. Jsem prošel kolem nějakého bambusu, kolem máme ho na chodbě a slyším ho vlastně, chodím tam každý den. A dneska jsem ho slyšel. A přišlo mi to úžasný. Jako zašustit bambus ve větru? A nebo slyšíte ne, už jsem, i trávu růst? Ne, já jsem do něj takhle jako narazil, protože on překáží na těch schodech. No, tak, a jak jsem do něj narazil, tak vlastně, protože tam mám ještě jedno stéblo, protože ty tráva, tak stéblo vlastně, který je suchý. A nějak to tak zašustilo. Nikdy jsem si to nevšiml a dneska mi to tak zašustilo do krásy. Když se bavíme o kráse, tak těch nevyžádaných vjemů, moderně se tomu říká spam, ať už v obrazové nebo zvukové podobě, je kolem nás docela hodně. Jak si s tím dokážete poradit? Já nevím, tak je to vlastně jenom o tom, kam obracíte tu anténu, že jo? Tak to je všechno. Tak když máte z jedné strany toho šumu jako nějak moc, tak tu anténu obrátíte a najednou zjistíte, že ten příjem je úplně jiný. A kam obracíte antény ve volném čase nebo když hledáte krásu? No, já vlastně jenom přepnu ten kanál, nebo přepnu, když si vzpomenu, tak se vlastně, ono se to někdy děje samo, že to, tak jenom tak přepnu kanál a člověk je venku a vidí trávu a vidí prostě tu přírodu, vidí takové věci, jak chodí mravenci po zemi a to úplně stačí. Posloucháte dopolední radiožurnál, mluvím s hercem panem Vladimírem Javorským. Chtěla jsem se vás zeptat, jak se hledá známá postava, protože vy jste v nějaké souvislosti se seriálem Oboženě Němcové řekl, že hrajete Pankla, tedy Johana Pankla, a řekl jste, louskám scénář a snažím se tam něco najít. Já jsem nikdy nic takového nedělala, tak jak se hledá to něco? Jste nelouskala scénář? Nikdy, ne. Já vám nějaký přinesu, tak si přelouskejte. No, ale moc by to nepomohlo. Ale jo, tak to je naše řemeslo vždycky v tom scénáři nebo v tom textu a v tom scénáři hledat taková ta semínka, která potřebujeme k tomu, abychom vykrmili tu postavu něčím. A co to bylo v případě Pankla, Johana Pankla? Kdy to člověk rozlouskne tu postavu nebo se jí alespoň přiblíží? Tak hledáte to, co je napsané v tom scénáři, pak si něco jakoby dočítáváte jakoby kolem toho, co kde je popsaný. A protože mám teďko už hlavu tak strašně zasekanou dalšími věcmi, tak vám to teďko přímo neřeknu, co to u toho Pankla bylo. Kterou postavu teďka hledáte? U koho hledáte to něco? Teď mám takovou zajímavou postavu ve filmu, který se jmenuje Stínohra. Točí to Petr Bebiak a tam hrajou takového vlastně kriminalistu, ale ona to není a priorně kriminálka, je to takový možná psychologický film, jako by s kriminální zápletkou, nebo já nevím, je to zajímavý film. Není to horor? Protože no, Petr Bebiak je specialista na tenhle žánr. Nemyslím si, že to je horor, je to takový film, který myslím si, že může mít, jakoby když si to člověk dolouská, tak se snaží dobrat něčeho zajímavého v lidech a ale horor si myslím, že to není. Já se ještě vrátím k postavám, které by
čistě teoreticky mohlo něco spojovat, ať už je to Kašpar Debiro, francouzský mim čistého českého původu, a nebo Vlasta Burian, kterého jste hrál pro Českou televizi v seriálu Bohéma. Většina komiků, říká se, jsou smutní muži, ale to se paušalizovat nedá, že ne? No vím já jsem vlastně s mnoha komiky jakoby nebyl až tak v úzkém kontaktu. Co se týče těch dvou, tak asi opravdu byli něčím jakoby smutní. Tak Vlasta Burian prej trpěl nějakýma depresema, v Kašpar Debiro taky asi podle všech pramenů jako nebyl nejveselější patron potom, ale ono to jeviště je něco, jako to je opravdu jiný svět, než ten váš občanský. Je to návykový svět, nepochybně. No tak návykový svět, no tak Pampeliška se třeba nechytí někde jinde, než to vyhovuje Pampelišce, že jo, nebo buvol prostě nebude někde tamhle na Antarktidě chodit. Tak je to, když se člověk narodí buvolem, tak prostě je tam, kde je buvolovi dobře a není na Antarktidě. No tak jestli to je návyk nebo prostě nutnost, potřeba vnitřní, nechci říkat poslání, každý to má nějaký jinak, opravdu. Jasně. Já vlastně, když se podržím ještě Buriana, tak on, alespoň vy jste to někde říkal a většina těch historiků se na tom shoduje, on byl herec celou svou bytostí. Takže když mu vzali to jeho milované divadlo, tak vlastně nastal konec. Jste celou svou bytostí herec vy? No to vůbec se neodvažuji tvrdit. Asi ne, už víte co, tak když nějakou dobu člověk nedělá nebo dělá, nevím, jestli tak už si nějak jako zase zvykne na to, že nedělá, hledá si nějaký postranní cestičky. Asi nejsem celou svou bytostí jako herec. A jak vypadají teď postranní cestičky Vladimíra Javorského? No, to, jak vypadají postranní cestičky. No tak to je to, že vlastně, když máte jako čas a zrovna neděláte nic jakoby zásadního, takového, že vás to sežere celého, jak se u některých těch projektů stává, no tak máte více času dělat s kamarádama, že jo, to, co vás baví, muziku, můžete do něčeho rejpat, můžete prostě dělat, můžete si číst, co vás baví, chodit na procházky. Jo, rejpat ve smyslu řemeslu. Rejpat, nebo do hlíny, nebo... Rejpat ve smyslu, jako, že můžete třeba, když vám někdo dá rydlo, tak můžete dělat grafiku nebo si něco namalovat někde s kamarádama, když někam jdete. Mm-hmm. Když jste mluvil o těch postavách, které jsou spalující, protože vyžadují tu plnou pozornost, stýská se vám někdy po těch postavách, co jste vlastně točil, nebo už jsou minulostí odešly a už vlastně na to ani nepomyslíte? Mně se po nich jakoby nestýská, protože jsem se s něma jakoby vyrovnal, jak jsem uměl nejlépe. A vlastně se mi po nich nestýská. Mám za, jako moc jim děkuju za všechno, co jsem díky ním vlastně jako objevil někde. Nechci říkat v sobě, ale vůbec, že vůbec existuje na světě, právě díky životům těch lidí a jejich příběhům. A to se vlastně týká velké většiny i divadelních rolí, takových těch hustších. Kolik rolí jste dostal díky své hubené postavě? To se musíte zeptat režiséru, jako jestli mě berou kvůli tomu, že jsem hubený. No tak takhle, kvůli tomu, já jsem to nemyslela jako urážku. No, ne, vůbec, já to fakt nevím, jako tak hubení jsou vždycky, že kněží bývají někteří hubení, někteří bacovatí. Někteří. No, zase, no tak asi, tak když se někdo představuje hubeného kněze, no tak jo, bezdomovec taky většinou nebývá úplně obézní, no tak možná, že jo, děkuju za to, že prostě jsem narost, jak jsem narost. No. My jsme se bavili o tom, jak se, nebo já jsem vyzvídala, jak se vytvářejí postavy existující. A když zavzpomínám na film Roaming, anebo si vzpomenu na to, jak jsem vás poprvé viděla v muzikálu Krysař, tak si asi říkám,
jak se asi vytváří postavy, jako je osud, smrt, Bůh, ďábel a další trumfová esa, zejména ve chvíli, kdy hrajete prostě v jednom kusu několik těchto velkých postav na jednu. No, to je výzva, no, to je prostě, tam to teprve začíná všechno, to dobrodružství, no, to je to, co nás na tom baví, že no. Vlastně jdete někam něco objevit a musíte to objevit vlastně celým člověkem, protože tam vlastně celým člověkem na tom plátně jste, nebo na tom divadle, že jo. No, tak to je super, na to se těším potom. Pak musíte vlastně každou bůňu v tom těle přesvědčit, že nebo ona to musí pochopit, nebo vám to napovědět, že takhle to je. No. To znamená, že když se potřebuju narychlo převtělit z boha do ďábla, tak musím přesvědčit svoje buňky, abych se jim stala. A tak takhle bych to zase, jo, možná snažíte se, no a když to nejde, tak prostě samozřejmě použijete nějaký ty, jak se to tak obyčejně dělá, no. No to já právě nevím, jak se to tak obyčejně dělá. No tak když je někdo, tak oni vám pomůžou kostýmem, že jo, nalíčí vás na černo, pokud si pamatuju tenkrát a hrajete si s nějakou mincí a tváříte se ďábelsky. Tváříte si jako, že jak už vám to ten Ježíšek někdy naložil s tím, jak se tváří ďábelsky, nebo jak si to představujete. Jo. No, mě jde spíš o to, že když jste třeba hrál Buriana, tak jste si prostudoval Buriana všechno dostupné, nebo alespoň ano. Jste to říkal. No, ale když hrajete Boha, tak co s tím? Tak nebo tak osud, jako... to je ještě jako nejednoznačnější postav. Nejsem ani dobrý, ani zlý. No tak se tak nějak jako si to tak odpředstavíte, jako co pro vás ten Bůh, jak by mohl vypadat, když on vypadá jako všechno, no tak vlastně můžete dělat téměř cokoliv. Posloucháte dopolední radiožurnál, mluvím s hercem Vladimírem Javorským, pantomima. To je věc, kterou jste studoval na JAMU, měl jste Zojku Mikotovou a Petra Šmolíka, byl jste i na letním kurzu u Ladislava Fialky. Čím si vás ta pantomima tak získala? No, já vlastně nevím, tak ona tak za mnou přišla, protože mě vždycky nějak bavilo se hejbat, že jo, a obdivoval jsem, pak jsem viděl někde v televizi Jangy Barova, že jo, viděl jsem Bohlka Polívku a vlastně jsem zjistil, že to je fantastická možnost zkratky, že jo, jak mám, vlastně jsem netušil, že tíhnu ke zkratkám a jak, tak a ta pantomima je vlastně jakési umění výcucu zkratky něčeho, nějaký minimální prostředek vyjadřující vlastně pokud možno co největší obsah. A tak asi tím si mě získala, no a že to tělo vlastně i tak ku podivu bylo rádo, že tak nebo dělalo mu dobře, že takhle může fungovat, že ho takhle používám. A no, bylo to krásný, no. Viděl jsem fakt tenkrát ta pantomima díky těm úžasným mimům Marsov, Jangy Barov, naši tady Ctibor Turba, Boris Hýbner, že jo, Bolek Polívka a ještě další, to bylo, tak to mě zasáhlo, tak jsem tak vlastně a nějak se to všechno sečetlo a tak proto mě to lákalo. A vlastně je to i možnost něco si potom, já nikdy napíšu text hry, že jo, ale vlastně nějakou pantomimu tak člověk může dát dohromady. Stačilo to potom na roli Kašpara de Biro v seriálu Největší z Pierrotu? Stačilo, nestačilo. My jsme hlavně díky Ctiborovi Turbovi vlastně na tom pracovali vlastně pořád i předtím, před natáčením, během natáčení, že jo. Takže to nestačilo, no. Tak a nikdy to stačit nebude, protože když se podíváte na Barolta a jakoby na mou maličkost, tak jsou to neporovnatelné věci. Je něco, co byste býval rád, aby vám šlo?
A třeba vám to od začátku nešlo v té pantomimě? Nějaká jednoduchá skeč, nějaký výraz, nějaký pohyb? Já jsem nad tím takhle nikdy nepřemýšlel. Já to možná zbytečně přirovnávám ke sportu, kdy něco jde hned a něco nejde vůbec, protože pantomimu neznám, nemám ji v těle. Je to hloupá paralela? Ne, já vlastně mám pocit, že jako k té... že pantomima je taky vlastně o hloubce jakoby toho vnitřního, nechci říct soustředění, ale jakoby schopnosti tu věc jakoby procítit. Tak já věřím tomu, že když vlastně jako čím věrněji si někdo člověk dokáže sugerovat, představit nebo něco, že drží jabko, tak to jabko prostě drží pro vás. A je to vlastně o nějaký podle mě i koncentraci a o takových věcech. Vy jste říkal, že začátky vaší pohybové průpravy jsou v klubu mládí v Ostravě. Jo. Mám si představit klasický tanec? Jo, no to bylo moc krásný, protože tam se vlastně dělalo jak klasické předslenčení, tak klasické tance latina. Jo. Já jsem do té latiny a do těch klasických tanců teda vlastně moc se nehrnul. Mě spíš bavily ty přetančení, jo. Který vlastně měli s tím výrazovým tancem a s potažmo s tou pantomimou a s jakýmsi tím výrazem mnohem víc společného než ty klasické tance. Byť teda jsem velkým obdivovatelem tanečníků Freda Astera a takových těch amerických muzikálů, Gene Kelly, krásné věci. Dělá vás ještě dneska pohyb šťastným? Jo. Dá se to tak říct? Jo, určitě. A když netančíte třeba, protože zrovna není představení s Minem Tanakou nebo s někým z jeho souputníků, nebo ani tady v Česku, tak jak vlastně si dopřáváte to štěstí? Stačí procházka? No tak někdy to člověk ráno popadne o nějaký písničky a začnete si tančit, tak. Jo. No. Takže normálně Vladimír Javorský ráno v dobré náladě tančí doma? Jo, no. A na jakou hudbu? To zrovna, co je v rádiu, nebo něco, co si pouštím. Nevím, někdy to tak na člověka sedne. Já jsem Mina Tanaku viděla, když tady hostoval. Byl to pro mě jeden z obrovských zážitků. Vy jste měl tu možnost s ním zkoušet. Jaké to je? Jak moc se to liší od toho, co se dělá tady v rámci pohybového divadla? To, co vy jste zažil v Japonsku. No... Já bych řekl, že se to liší nějakou právě tou koncentrací. No. Koncentrací a koncentrovaností a tou cestou prostě k tomu odhodit nějaký zažitý věci a vrhat se do věcí, které vlastně nejsme navyklí jakoby dělat a které tam stejně někde jsou, akorát se k ním musíte prostě tím hrabovním těch zvyků nějak prohrabat, prokutat. A dokážete třeba popsat jeden, dva dny zkoušky s Tanakou v Japonsku? Jak to vypadalo? No, tak ráno. Že tohle je hrozně obecné, to, co říkáte. Jo. Tak já vám to pokusím se nějak jako přiblížit, jak se to třeba stalo mně. Tak my jsme chodili každé ráno, se tam stává brzo a chodí se vlastně normálně na sběr. Vlastně tak, že tam má takový zahrádky, nebo co to tam je. Tam jsou brambory, papriky, já nevím, co všechno možný. No takže tam ráno vlastně hrabete ty brambory, trháte ty okurky, kde si, co si. Pak jdete na snídani, potom je trénink nějaký, jakože základní, takový rozhýbání. No základní je to takový, že vlastně, když tam je těch 35 stupňů nebo kolik 80 stupňová vlhkost nebo procentní, tak uděláte takhle, zvednete ruku, už z vás lije. No po hodině a půl vlastně si dáte nějaký čajík nebo něco a pak jsou zase takové věci, kdy máte třeba zavázený oči, chodíte, protože tam jsou jedlí kaštany, tak vás to píchá do nohou. Prostě je to taková vlastně celá procedura, která vás vede jako pryč od těch návyků, pak si dáte oběd. Na odpoledne se dělá jakoby na představení, že se zkouší vlastně ty scény a vy tam třeba děláte koně.
Jo, a tak vlastně vás mi dovede na takovou louku, teda mě dovedl ještě s mým kolegou Honzou a no, kurník šupa, teď si nespomenu na jméno, nevadí, mi to snad promine. A teď máte dělat koně. To je obrovská louka v těch japonských horách a tak vy takhle jako tak děláte koně. Na mě neřekne nic a odejde, že jo. Druhý den, vy to děláte do 6, tam 3 hodiny běháte, jste splavení, jak to. Vy děláte 3 hodiny koně a on už u toho není potom. Ne, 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 to si tak zkoušíte. A zase běží ten den, zase ráno jdete na ten den, zase se ty tréninky, zase se dostanete k tomu koni, zase přijde, tak na vás kouká a zase odejde. A mezi tím třeba ještě vám dá takový 2metrový opravdu chůdy z bambusu, který se takhle gingla a teď vám řekne, tak na tom budeš chodit v představení. Tak vy na toho padáte, že jo, protože chodit se na tom opravdu nedá, takže z toho tak jako padáte ze všech možných pozic, nepozic. Pak vám to už tak jako trošku jako nějak uděláte 2 kroky nebo 1, pak teprve spadnete, tak je to dobrý. No a to už máte pravu vlastně z toho z největšího spěru tu schození polení, že jo. A to se všechno tak nějak jako ten život to tak jako nabaluje a no zase ten min přijde a udíváte se na toho koně a říká zase ne. No a pak jdete na ten, pak zase jdete na ten ráno, zase další a teď ty vyplynou a vy zase jdete na ten, na ten, na ten ranní sběr a takhle vytahujete tu bramboru a jak vlastně šaháte do té hlíny, tak najednou vlastně ta ruka vlastně se vám promění v kopyto sama. Nějakým způsobem a vy si to uvědomíte. A vlastně ten zvláštní ten pocit toho, jak to kopyto hrábne do té země, do tý měký, jako vy tou rukou pro ten brambor, s váma něco udělá. Já vůbec nevím, co to je, to by vám řekli asi doktoři, co to je, nevím. Prostě se něco spojí někde, nějak. No a vy vlastně, a pak jako se tak jako zatřepete a teď se vlastně nadechnete a teď vlastně zjistíte, že vlastně ten kůň, když se nadechuje, tak těma nozdrama to vlastně nasává vlastně celý ty hory veliký, celý ten vzduch, celý svět vlastně nasaje těma. No a pak to vlastně místo běhání vlastně tam takovým šíleným, tak vlastně uděláte tyhle ty dva, tohleto a ten mi řekne, jo, dobrý. Tak takhle to probíhá, takhle vlastně dáváte po kousičkách to představení dohromady. Pak tam nechodíte ani po kvaktu, tak se zavřenýma očima nebo po těch kaštanech ani nechodíte na těch chudách, ale někde to tam všechno je. To by mě hrozně chybělo, ale velmi. Vlastně něco takhle vydatného a intenzivního, kde to člověku asi nedovolí úplně jiné myšlenky. Jak jste se... A co chcete slyšet, že mě to chybí, no? No. Já nechci nic slyšet, jenom mě zajímá, jak se člověk z něčeho takového vrátí k nějaké jako obvyklé evropské práci. To bych nikomu nepřál, no. To pak máte chuť ze zkoušky jako proskočit oknem někam, ale to jako, je to prostě jiná práce, jiný level, no. Mm-hmm. O tanečních a hudebních projektech říkáte, že vás osvobozují. Mm-hmm. Od čeho? Tak co ode mě sama, protože... Počkejte, vám ten Javorský nějak překáží normálně? Ale ne, no tak takový ten zažitý Javorský, jako jo, no, tak... ale on ještě nějaký kousek toho Javorského pořád chce někam něco, nebo doufám, že pořád ještě nějak chce otevřít nějaký ty oči, pořád koukat někam jinam, no. A ta hudba dělá co? Je to stejné jako pohyb, radost? Tvorba? Ta hudba? Parta? Hudba přichází tak jako... ta přichází sama. Ta většinou vlastně... Většinou ty písničky nějaký, které přijdou, nebo ty písničky vůbec ne, tyhle ty popěvky, tyhle ty... hudboskřeky nebo hudbový křiky, tak to většinou vzniká, když jdu z metra domů. A tam mám takovou opravdu 7-minutovou trasu, kdy jdu z metra domů a tam vlastně mě vždycky napadne nějaká takováhle hloupost. Hloupost.
Můžu jednu z těch hloupostí pustit, aby si naši posluchači udělali představu? Vy jste byl tak laskav, že jste mi je poskytl, ale teďka se ptám, jestli můžeme třeba i veřejně jednu, dvě? Když jsem, jasně, no, jo. Už to je domluvený. Já jsem si vybrala hvězdy. 3, 4. Kam odcházejí, kam padají hvězdy, tak jako všechno, padají sobě k nohám, padají zas jen sobě k nohám, a když si padnou na malíček, a když si padnou na malíček, tak to zabolí. Takže Vladimír Javorský, vlastní ukulele, vlastní text. A tohle taky vzniklo během těch 7 minut někde, než jste došel na metro? Asi byla noc, ne? Svítily hvězdy. Nebo jste myslel na nějaké jiné hvězdy? Víte, co, není to úplně... není to úplně pravidlem. Jakože to vzniká všechno, jakoby. No to někde to vznikne na nějaké procházce kdesi a někdy se vám to tak zamotá. To je tak o hvězdách. No. Čaj je otvírák na texty, řekl jste. Čaj je otvírák na texty vlastně, co se týče učení hlavně. No. To je velký pomocník. Že co se týče tvorby, ne. Pro mě zatím spíše, co se týče učení, to jako je spolehlivý. Já jsem si tajně představovala, že když vám naliju čaj tady jako ve studiu, třeba něco ještě způsobím, ne? Ne. Tak to jsem skutečně špatně četla. Mně se ty popěvky líbí, protože z toho, co jsem slyšela, a slyšela jsem jich nějakých 10-12, tak já jsem to pracovně pojmenovala, že mají takový folklorně zenový nádech. No, líbí se mi třeba Mým pokojem je můj pokoj. To je prostě čistý zen pro mě. A nebo Bůh se zamiloval. Že by Mintanaka, že by zase zpátky jsme byli u té úspornosti, u té jednoduchosti. No, jak říkám, no, teďko vlastně zpětně vlastně mi došlo, že mě vlastně asi jako provází ta úspornost, že mi blízká, no. Já jsem si všimla teď, když vedeme ten rozhovor, že to pro vás není úplně lehké. Na posledním albu, nejenom na posledním albu Mirka Kemela, Ryby Raci, zpíváte. Už nějakých pěkných pár let muzicírujete spolu. Co vás na něm baví? Nebo vlastně na tom společném muzicírování? Za prvé mě baví Míra. Především. Máte rád jeho vtipy? Jo. Jo. O zajících moc, teďko jsem se moc zase smál. On sice říkal, no. A on si říkal, že je starý, ale byl teda překrásný. Jak Liška nařídila, že mají nosit reflexní vesty, zajíci. No, dobře. Tak Míra, vlastně my se známe už hrozitánsky dlouho, nebo vlastně od roku 1993. A tak to tak celý vznikalo. A co mě baví? Baví mě jeho krásné texty, podle mě nádherné texty. Baví mě muzit jako bejt s ním, bejt s kapelou, vlastně bejt s klukama, kteří jsou taky skvělí. A je to vlastně zase takový kousek nějaký velký svobody. Dělat tu muziku, jezdit, přijet někam, zahrát písničky, vidět, že to ty lidi baví, že tam se to baví spolu zase domů. A co bude s těmi vašimi texty? S těmi holátky, jak jste mi napsal? To se uvidí, no. Zatím je jich sice hodně, ale protože jsou kratinky, tak je jich pořád málo. Tak jestli ještě přijdou nějací bratřičko, sestřičky, tak uvidím. Tak mám na mysli jako jednoho muzikanta, s kterým bych to chtěl jakoby dělat. Jarda Trabant mi to pomáhá zatím nahrát tyhle ty pracovní verze, tak s tomu jsem vděčen, že mi dodává odvahu a sílu pokračovat. A pak bych chtěl nějak buď oblíknout do nějakého
kabátku asi ne moc barevnýho. Já mám ještě poslední otázku, která vlastně padla v jednom, buď je to předposlední nebo poslední díl seriálu Největší z Pierrotů, kde už nevím, která je to postava, se vás ptá jako Jeana Gaspara de Biro, proč ty se na to divadlo nevykašleš? No tak teď jsme si povídali o těch bůvolech, ne? No tak proč bych se měl vykašlet? To je můj život, jakoby. Ne, já si myslím, že to je nějaká součást moje pořád podstatná. Proč ty se na to divadlo nevykašleš, jo? To je pěkná otázka. Tam je, to je vyloženě prostě dialog v tom. Ale... Ne, to ne, jenom spíš tím směřuju k otázce, jestli vám to chybí, když nehrajete. Nebo jestli to berete tak, jakože časem prostě člověk zase začne. Víte co, vlastně... My jsme paradoxně, jak jsme zkoušeli do toho půlky října, že jo, tak vlastně my jsme od půlky října zase zkoušeli, aby jsme to natočili, zase nějakou tu inscenaci, co dělala Kamila Polívková, jmenuje se to Duchové jsou taky jenom lidi, potom jsme vlastně natáčeli Marišu, takže jakoby divadlo a kolegové té práce je pořád dost. Do toho jsme točili vlastně další projekt Jirky Havelky, Určitý svědek v Národním divadle, takže vlastně opravdu jako tý práce jakoby divadelní jakoby dost, že jo. To, co chybí, je ta zpětná vazba toho diváka. Ale vlastně co můžete dělat? No tak chybět to chybí, ale co s tím? Já s tím nějak nejsem schopen pohnout. Já vím, kdy začnete zase hrát. Jo? Protože to je v tom posledním díle Debiroha. Vy jste to nestudovaná. Tam je scéna, kdy vypukne cholera a je tam dialog. Už týden nehrajem, kdy začnem? A odpověď zní, až to magistrát dovolí. To je krásný. No tak až to magistrát dovolí. No, ale mimochodem teda to představení, o kterém jste mluvil, je ke shlédnutí, myslím, že za 150 korun na stránkách Národního divadla. A velmi se vám povedlo. Tak nejenom za ně děkuji. Vladimír Javorský byl hostem dopoledního radiožurnálu. Děkuju za váš čas a ať se vám daří. Děkuju moc pěkně, děkuju.